Ahoj, ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím. Dneska se setkáváme poprvé v pořadu Dívej se do tmy. Ne, pod nohy, do tmy. A budu tady vykládat z karet jak nahoře, tak dole. Mám je tady připravený, takže já si jedu míchat. A já se tady musím teda podívat, protože je to nový pořad, abych něco nesplet. Co ti dělá problém v realitě, je otázka, čeho se bojíš nejvíc, co skrývá tvá nespokojenost a co maskuje. Ta nespokojenost, co maskuje a co tě ochrání. No, tak si na to vyložíme kartičky, že? 4. První mi tady vyskočila inspirace. Máme tady inspiraci. Božský záměr, teda ne inspiraci. Ale... A druhá. Cit pro plán. Třetí. Zevnitř ven. A čtvrtou. Čtvrtou. A chybějící vize. Ale byla v obrácený pozici. Takže jenom si to tady mějme na paměti, že jsme ji měli v obrácené pozici. A já si tady teď vezmu ty karty do ruky, abych na ně lépe viděl a podíváme se spolu na to. No, já jsem čet ty větičky nahoře. Jo, takže protože mi chodilo, že jsou to ty větičky nahoře. Inspirace, cit pro plán, zevnitř ven a v případě obrácené karty a setkání chybějící vize a by byla normálně, ale protože ji máme obráceně, tak je toto setkání samotné. Inspirace, cit pro plán, zevnitř ven, setkání. A pojďme se podívat na ty jednotlivé oblasti. Co ti dělá problém v realitě? No, takže tady máme kartu božského záměru. Nicméně, problém v realitě je ta inspirace. Vám něco přijde jako inspirace. Ale vy to nedáte do té reality. Vy tu na něco čekáte. A protože je tam spojením vzniká uzdravení, zdá se, že čekáte na lepší podmínky. Že ta inspirace je skvělá, ale až mi bude dobře. Že vlastně vy do té tmy se uvrhujete tím, že odkládáte nápady, inspirace na lepší časy. Máte za to, že když se vám nedaří, není vám dobře, čekáte na to uzdravení, tak že to prostě má počkat. Tak vám nevím teda. Když se pojáme, čeho se nejvíc bojíte, no tak to je ten cit pro plán. Už vám ten cit pro plán dává větší smysl, zajisté, protože mě taky. Najednou to je o tom citu pro plán. Ty věci si procítit. Já to dělám tak, že vlastně vystoupám v duchu nahoru, jako ke svému vyššímu já, a tam se jako rozhlížím dolů. A dívám se okolo, aha, tamhle jede vlak, aha, tamhle vede do tunelu, za tunelem, aha, tam je někdo na přejezdu. Podívám se, co vidím. To neznamená, že bych to viděl takhle těma očima, já se dívám vlastně do tmy, přátelé. A pak se vrátím zpátky a procítím si, aha, bylo by dobrý to udělat tehdy a tehdy. Třeba ne hned teď, ale třeba zítra. Ten cit pro plán. Ještě mi tam chodí ta spolupráce, je trošičku omezený tím, jak to říct, jaké zkušenosti máte s druhými lidmi. Možná vás sráželi dolů. Možná, když jste něco uveřejnili,
něco dali do placu, tak to přebyli něčím. Takže jste se naučili ty věci schovávat vlastně do poslední chvíle. Tady to není teď ten případ. Jo? Teď tam necítím tu spolupráci. No a pak tady máme co? Pak tady máme kartu, která ukazuje na to, co skrývá vaše nespokojenost a co maskuje. A to je soucit, jakože jste soucitní sami se sebou anebo s druhými lidmi. No, tomu nemůžu udělat. Na to je moc brzo. Až dospěje, tak... Slyšíte se v těch svých situacích, kde to říkáte? Když to ještě obhroubím, co to je za slovo, radžníši? Dokud budeš bydlet pod mým domem, to je hodně zajímavá věta. Pokud budeš bydlet pod mojí střechou, nepohřbili jste někoho náhodou ve svém domě. Jako třeba v tom filmu korejském, co jsem teď viděl. Jak tam pohřbili tu babičku. Prostě šílený. A dokud budeš bydlet pod mojí střechou, tak tam chybí cit pro plán trošku, že? No ale my se takhle chováme k těm druhým i v jiných případech. Jako nejenom, když se jedná o naši střechu, že jo? Zevnitř, ven. No a ještě mi chodí, a znovu se podívám, co skrývá tvá nespokojenost a co maskuje. Nespokojenost maskuje vaše nepříjemné pocity, které máte. Vy byste totiž museli ukázat svoji nepříjemnou pravdu. To se mi ale nelíbí, co mi děláš. Jako to, že tady na mě křičíš, to se mi fakt nelíbí a bolí mě to. Takže si tady teď zůstaň sám, vyřeš si svoje pocity a já se vrátím třeba za hodinu. No a vy místo toho... neaplikujete to zevnitř ven, vy tam zůstanete a řeknete, dokud budeš bydlet pod mojí střechou, tak se budeš chovat takhle. Cítíte ten rozdíl, jaký v tom je? No, ale vy to maskujete, jo? To, co cítíte, to, co máte vevnitř. Maskujete tu bolavou pravdu a ten druhý člověk dostává špatný vjem z vás. Rozhodně ne ten, který byste chtěli. A teď to poslední v našem případě, co vás ochrání, je setkání. Ha, zvláštní. Jenže my máme to setkání v obrácené pozici. Takže vás ochrání ten rozchod. Ne to, když nemocí budete toho druhého takhle k sobě jako a tlačit. Že ať se to nezdá, tak takový to, dokud bude žít pod mojí střechou, toho druhého paralyzuje. A já ho tím vlastně k sobě háčku, namísto toho, abych mu nějak dal najevo, jak to mám. Prázdno, v každém případě potřebuji vyklidit to pole. Ha, to jsou teda karty. Jsem vůbec nečekal. Co vy? Co vy? Takže dívat se do tmy. Něco vám chodí. Máte to udělat dřív, než si myslíte. Ano, prociťte si svůj plán, ale ne, nenechávejte to na horší časy, ten plán. Odhalte svoji vnitřní pravdu. Dejte to zevnitř ven a rozdělte to. Klidně, ať vznikne vzduchoprázdno. A to vzduchoprázdno, v tom se necítíte dobře. To představuje tu vaši tmu. Že vy nebudete vědět, na čem jste, ani ten druhý nebude vědět, na čem je. Ale to na druhou stranu může poukázat na chybějící vizi toho druhého. Že si potřebuje udělat vizi pro svůj život. No kdo ví, třeba si sosne trošku inspirace od vás.
když ukážete, co cítíte. Už mu asi nebudete muset říkat, měl bys, proč nejdeš a neuděláš tohle? Tak jo, tak jsme se podívali do tmy. Já myslím, že to bylo docela fajn. No a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.